Ahoj Kubo, je krátce po konci druhého semifinálového zápasu. Jak jsi viděl dneska utkání z tvého pohledu? Ahoj, no, z mého pohledu promarněný zápas naší strany. Oni byli k poražení dneska, ale nějaké individuální naše chyby, nekoncentrováno, strašně levné góly jsme si nechali dát. Oni to proměnili a my jsme pak netrefili, no, nebo spíš jsme trefili rebra, no, a udělali jsme z něho hrdinu. A po první třetině to bylo jenom 1-0, pak jste dostali dva slepené góly. Co tomu předcházelo? Netuším, jako tam ten první gól, tam nějak třeba jako spadl klasické branění veře, jako do něho naběhli. Možná to byl faul, možná ne, no prostě spadl a přehráli to, no. Nějak, nevím, jak si to vysvětlit, no. A pak jste ještě dostali druhé dva slepené góly. Tomu víš, co předcházelo, nebo v čem dneska byly ty chyby? Tak předcházela tomu chyba, to je jasné, ale tak... Já nevím, ne? Prostě dali gól, no. Vyšlo jim to. Udělali jsme chybu a jim to vyšlo. Díky moc. Jasně.